Jdeme pokračovat ve hře Ori and the Will of the Wisp. Jsme Kvoloková kotlina. My jsme vlastně Kvoloka trošku navnadili, aby šel sbírat světýlka. Naše kamarádka Sovička je teďka v komatu. Není mrtvá, já věřím, že zase ožije. A my se z Kvolokovy kotliny musíme dostat někam dál. A my jdeme směrem do hlubin. Ve zhnilých hlubinách leží uvězněná světluška. Osvobodí, aby se zemi vrátil její zrak. Jo. Pak tady je restaurování pastvy, rodinné setkání, tady je ta zvěst, tady jsou tyhle ostatní věci, ale ty hlavní jsou ty světlušky. Po smrti vrby světlušky po celé zemi rozptýlily své světlo. Najdi světlušky v Baurově vrchovině ve znilých hlubinách, v lumných jezírcích a uzdrav Niven. Takže jdeme tady dolů. Kam to bude nejlepší jít tady dolů? Jako já bych šla sem, ale já se bojím, že tady je konečná, ne? Jako, že bych se vrátila sem, se šoupla to sem. Protože jinak bych musela jít takhle celou tuhle cestu, někam až sem. A tam se mi nezdá, že by to bylo to správné místo. Přesně tam to je. Počkej, kde? Tady dolů? Hele, tak tady dolů? Počkám. Ahoj Estoy, krásný dobrý večer, vítej. Takže jsem dolů, jo. Takže v tom případě já musím jít sem na tuhle stranu a jít tamhle dolů. Musím si vzpomenout, jak se to hraje. Počkej, tady je ta naše sovička krásná a Moky smutný tam u ní stojí. Asi bych se vrátil, když tak to svedeme na... Na lamu! Ježkovi zraky! Tady to bylo takhle blbý. OK. Já si to tady nějak vybavuju. Že tady jsem se předtím nemohla dostat. Právě asi... Z toho důvodu. A tamhle nevím, jestli se dostanu. Právě z toho důvodu, že to bylo takový... špatný, že? Já jsem tady nějak odčerpávala... Au. Já jsem tady nějak odčerpávala tu vodu. Já mám špatný to. Špatný dovednosti mám. Tohle chci, aby šlo na Ečko. A tohle bude na Rku. Na Ečku, na Rku, tak. A nezabij mě. Sakryš, ono mě vybuchl. Mně jak nedošlo. Mně jak nedošlo, že on vybuchne. Do prkínka. Musím se trošku rozjet. Aha. OK. Tak. Uf, výborně. Svádě to na mě, rád bych upozornil, že si tohle lokaci vybrala sama jako první, až bude Takže jako já jsem mohla jít i jinam a tahle bude ta nejtěžší, jo? No pěkný.
A jo, tak jste byli Spider Ori. Nice, hezký, že jo? Ahoj, Tamriel, krásný dobrý večer. Vítej, vítej, vítej. Konečně se trochu chladilo, hele, mě je teďka momentálně strašný, ale strašný vedro. Neboj, no, neboj. To ti tak budu. Počkat, nahoru ne, tam jsem už jednou skákala. Yeah, tady je tenhle blbej. Tak. Oh, máme ale toho víc, než když jsme tady byli naposled. Jo, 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 tak. Pozor na to. Moky! S nástupem temnoty poslal kvolok Moky do znělých hlubin, aby to tam prozkoumali, ale brána byla zavřená. A teď nás kvolok posílá, abychom ji pro tebe otevřeli. To protože uvnitř se ztratilo světlo. Maličké světlo. Osamělé světlo. Je tam tma, ale třeba ho najdeš, když budeš zářit dost jasně. Takže budeme mít temnou lokaci. Wow. Počkáme na tebe. Drž se od té temnoty dál. Pěkná poučka. Kouše. Ok, takže temnota kouše. Musíme se od ní držet dál. Pěkný, pěkný, pěkný. Jo, ochladilo se všem mimo Zlín. Ahoj, Nefy. No mně připadá, že jako teď tady, já mám zavřené okno a nejde hluk zvenku a připadá mi, že tady je teďka strašný vedro. Tahle není nejtěžší. Dobře, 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 dobře. Takže to bude středně těžký, jo? Zlín je vždycky jiný. No to se nedivím, já bych u téhle hry snad i potil krev, skoro. Skoro jo. Na Zlínsku je vedro, zejména streameři se sami zatápí, ještě když hrajou takovýhle hry. Schnilé hlubiny. To je jako ten smrad tady dělá ty víry, jo? Oh, to něco bude lítat! No nesmíme to moc vyprovokovat! Ježkové zraky, Ori, jsi zabil právě. No dobře, tak ještě jednou. Mám to? Nemám to. Vůbec strach. Pak mám tady strach. Já chci, aby to spadlo. A nespadlo to po mně. Ten pavouk bude po nás takhle flustat. Uf. Tak. Teď musíme opatrně to proletět, protože se to pohybuje. Na Zlínsku, když prší déle než 15 minut, jak dnes, tak je to pomalu na oslavy. Už se těším, až za 2 týdny budu pét na kvédečku. No jo. Počkat. Tady tenhle... Uf. Uf. No tak to mě teda potěš. Ne. To je teprve začátek, že jo? A já tady takhle zmatkuju už ze začátku. Tak já nechám tohle spadnout, tady tuhle potvoru. Já bych tohle mohla zabít i jako jednoduše, že? Ale pro jistotu. Pavok versus Ori 1-0, no už 2-0, tady ten nahoře mě vlastně nezabil předtím, že? Uf. Já radši tak jako pomalý linku. Polehoučku.
Zabijeme ho vlastním tím. On to mohl. To je potvora. Tak. Ty potvoráku jeden. Tak. Skvělý. Jo, tady další. Počkej, co jsem to stáhla? Já jsem něco stáhla. Něco, co mě ale zabije kvůli tomu pavoukovi. Tak, šup. Tohle můžeme stáhnout a na to můžeme vyšplhat a někam se dostat, jo? Tam určitě něco bude schovanýho. Tady je tohle, to jsme tady nechali. To potom budeme využívat. Tak, máme to uložený naštěstí. Zde se oči lesa ztratily v závoji slepé noci. Tento les byl vždycky temný, ale úpadek tu temnotu ještě víc prohloubil a je tu nebezpečněji. Já bych čude. Já píšu se zpožděním, jsem moc rychlá, moc dobrá, no to nevím. Máš jak málo života na taxi daleko? No, mohla bych mít víc, že jo? Kam letíš? Co to je? Za potvoru? To mám nějak chytit? Není to to světýlko? No mi to mělo osvětlovat a já mu utekla. Teda ono mě uteklo. Aha. OK. No tak ale když mi to světilko uletělo, tak jsem v háji, ne? Já musím vypustit a běžet s ním. To bude pěkný. Plus jedna. Ahoj, halku mi, krásný, dobrý večer. Jo, a potřebuji kamenný klíče sem. To jsou nějací hnusní brouci. Fuj. Ah, jo, takhle. Já se totiž musím rychle dostat k tomu místu, který svítí. No, tak to bude docela brutalita. Pozor, temnota kouše. Neukládá se to nějak jako průběžně? A jak když ty potvůrky zabiju, tak budu mít tmu? A ory tak dostatečně jako nesvítí, jo? Tak vážně? No, jako vážně. To je docela blbý. Jeden kámen. Tak. A tady budeme mít světlušku, kterou musíme sledovat. Kam jste jí to poslali? Kdo jste jí to poradil? Světluško, stůj, povídám. Tak, kam letí? Musíme tu holku sledovat. Světluško! Sakryš! Ne, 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 ne. Uf. No a teď jsme ale v pytli. Ona totiž letěla někam jinam, než jsme my. Ježko, vezře. Oh, ne. Juf, juf, teda juf, uf. No a teď co? Ale mě je fakt strašný vedro. Nesmíme to moc vyprovokovat.
Já si musím z vrchu stáhnout tu blbinu, no tak. A teď na ní musím být schopna skočit. Za chvíli bude následovat aktivní židle. Stopro, no. Já nevím, jak na ní skočit. Teď tam bylo jakože i dolů někam, že se dá dostat. A tam si myslím, že ne. Uf. Jako s tou světluškou bych to měla možná jednodušší, no. Ah, jo. Tak, dobrý. Někam jsme se dostali. Doufám, že dobře. Potvoro. Za chvíli bude Verče chytat světlušku Irl. Hele, já si musím normálně sundat ponožky. Já si tady asi potom normálně dám zase ten větráček můj. On vůbec nebyl špatný na to léto. Ono to ubírá docela dost, ty trny. Tak, a já se teďka chci dostat tamhle nahoru. Jo, tady vlastně to bylo jenom k těm dveřím, tak. Nebyl jsme tady už? Byli. Musíme na tu druhou stranu totiž. Tak, já to akorát musím udělat správně. To znamená, že musím sem. Skoro správně. Tak jako úplně skoro správně to bylo. Tak. Oryčku, chyť se nahoře. Tak. Tak. Ještě jednou. Tak. Jo, a tak, tak. Výborně. A musíme být schopni tady s tímhle světlem teďka jít sem dolů. Protože ono nás bude chránit. Pro boha! Výborně. Tak, uložilo se nám to, doufám, že ano. A teď nás to určitě ponese zpátky. Už zase skáčeš přes kalu, že ahoj osy. Už zase. Ale doplníme si zdraví. Yes, jsme zpátky. Díky, světýlko. Výborně. Tak. Au. Uf. Tak. A já nevím, kolik těch klíčů teďka potřebuju. Já doufám. Jo, počkat, tady jsem neměla. Já jsem měla i dolů. Já jsem trubka. No, to je jedno. Uložili jsme si to. A teď mě ještě zajímá, kam se tady můžeme dostat. Nech to máme tento metiak pekne za okrůhlené. Ať stojí. Proboha, to je další takový obrovský donate. No to máme teda krásně zaokrouhlené. Děkuju moc. Děkuju moc za už několikátej takovýhle obří, fakt jako mega obří donate. Děkuju moc. Děkuju moc, Estoy.
Děkuju, fakt moc. Upřímně si toho tak neskutečně moc vážím, protože to je obrovská podpora a děkuju moc. Děkuju moc. Já jsem z toho byla úplně v šoku už předtím, už tu sobotu a tak a teď ještě. Děkuju. Děkuju moc. Děkuju nejvíc. Chtěla jsem říct na zdraví, mám jenom nealko, ale aspoň něco. Děkuju. Za ten úsměv mi to stojí. Ty brďo. Moc ti, opravdu moc ti děkuju. O to víc se budu usmívat. Ať to mají za odměnu. Děkuju. Děkuju moc. So nice even if I don't understand. Yeah, Czech language is very hard. A víš, kdo stejně říká uf? Tak to přesně dělali Wormsy ve hře. Fakt? Ale asi jo, no. Super, a já děkuji, já moc děkuju. Moc děkuju. Tak moc. Já jsem věděla, že tady něco bude. Děkuju. Tak. A tady určitě taky něco bude. Nebo to je jenom čistě na schování se před tím ohavným pavoukem. To je asi jenom na schování se. Ori, ne, že tě teďka zabije. Tak, šup. Sestřel pavouka a uf. Když už přicházíte horka, jak vlastně chladíš PC vedy? Máš sundané boční kryty nebo chladníš jinak? Já mám jakoby síťku, takovou jako jemnou síťku, ale musím ho často vysávat. Nemám vhodný chlazení, nic takového, takže takhle no. Ale jako, jak mám kočku, která má dlouhý chlupy, tak hold se ten počítač jako docela zanáší. Tak, doufám, že stačí jenom dva klíče. Uf. Nemusím hledat žádný třetí. Takže tak nějak, no. Koumák. No. Tam ne. Ještě tam nemáme světýlko. Ale mohli bychom si počkat, mohli bychom si tam nějaký poslat. To jsme moc daleko neviděli. Co to bylo? Začíná, wow, to je hustý, jak se začíná ta temnota vždycky jako přibližovat. Tak, co teď? Co teď? Takže nevím, jestli ti to odpovědělo dostat teď, mě tam rýl. Tady jsou ty. Mě to vyplo. Podnama je tak gorlecká ruda a tak. Wow! Já musím nějak zničit to jejich hnízdo, ne? Vždyť oni se tam budou furt klubat. Ne? Jasně. Počkat. Musím šetřit manu, ale fakt jako hodně. Takže tady tyhle musím zničit takhle. Kinka. No pojďte holky. Potřebuji modrý krystálky z ní.
To je taková podpůrka. Já už nemám mannu. Takže to nezničím takhle. No dobře, tak to budeme muset udělat jinak. Mně to budeme muset udělat tak, že tady poletíme. Takže z nich nic nepadá, ne. Já je musím použít teda jako stupínky, no. To jsme taky mohli zničit. Takže tady máme nějaký světlo. Evidentně možná bude muset udělat i to i s tím dalším světlem. Jakože neničit tamhle to, ale ničit tohle. Je to tu? Je to tak? Je, ještě ty tady na mě. Budeš utočit. Nejenom tady tyhle soviny, teda soviny. Muchy. Počkat, ale já nevím, co se teďka stalo. Tam se objevil nějaký pavouk nebo něco. A já mám jít ještě jako zpátky. Tady se totiž někdo objevil. Ne. Ach, blbost. Můžu zničit to hnízdo, já vím. Já vím, ale zas mi nepomůžou jakože na to pohybování se. Protože takhle mi pomůžou, i když já bych to možná bez nich taky dala, že jo. Když tohle zničím. Ale oni o mě neví. Já to ale hnízdo asi stejně musím zničit, abych byla potom schopná... A jo, nedostanu se tady nikam. Tomu pavoukovi dolů. Dobrý, tak tam nejdem. Jestli to máme, tak tam nemusíme už. Mě tady všichni chtějí zabít, ale úplně všichni. Ale já tam musím, počkat, já tam musím. Já tady mám nějakou černou tu část, ale já můžu jít spodem teďka. Protože mě tady svítí to světlo. A já můžu teďka zabít toho pavouka. Potvora vždycky jde dolů, jo? Takže když to vystřelí, tak vím, že jde dolů. A teď dolů nejde. He, potvůrka. On mi tam svítí, že? Bylo by jednodušší ho tady takhle zabít, možná ani nezabíjet. Dej mi život. Komáři se spavnují i doma občas. Jsou to potvůrky. Jinak kvare, krásný dobrý večer, vokurkáři. Omlouvám se za 5minutový zpoždění. Děkuji moc za hosta. Vítejte všichni. Krásný dobrý večer. Carlosi, vítej. Vítejte všichni, já se strašně moc omlouvám. Jsem se do toho úplně zašrala, že jsem neviděla, neslyšela. Ahoj, Paličko. Krásný dobrý večer. Ahoj, execute order. Daří se dobře, doufám, teda zatím. Krásný večer. Doufám, že byste se měli taky skvěle.
Tak jo, tak jim to budem ničit, ať nás tady neštvou ty sovy. Teda sovy. Já nevím, proč říkám sova místo vosa. Holce mi to přehodilo. A jaký byl váš den? Z vás, co jste teď přišli, jak jste se měli? Hele, já to potřebuji chytit z druhé strany, tak? Si vezmeme tady tohle světýlko. Ráda. Je to skoro stejný. Skoro, ale jenom. Dobře, takže můžeme jít sem. Tam vypadá, že je zase černočerná tma a dole taky. Uložilo se mi to tady někde? Jo, tady se mi to uložilo. Paráda, tak kam to zkusíme? Odpočinkovej, bylo na prd počasí, to bylo, no. To bylo těsný. Nepotvora. Počkat, když se mi to mělo uložit, když tady nebyly ty mršky útoční. Se o to upíchám, protože to je ostrý. Pojď, pavouku. Pomož mi, pavoučku. Ničím to hnízdo. Tak, výborně. Pavouk mi hodně pomohl. Že bych ho měla nechat žít, ale bohužel je to pavouk. Musí taky skonat. Tak a teď doufám, že se mi to uloží, ať to tady nemusím vraždit znova. Ahoj lorde, krásný dobrý večer. Dneska to bylo velmi zajímavé, hlavně co se týče meteorologických jevů. Prej, pojď se kouknout z okna a tam toto. Hlavečky, to si tady otevřu, to by mě zajímalo. Wow, tak to je hodně hustý. To je hodně hustý. Pěkný výhled. Chudák pavouk. No jo. Tak, konečně. Tak, další možnost je spadnout sem dolů. A doufat, že to nedáme. Ne, nebudu s váma znova bojovat. To mě fakt jako neba. Jak to, že to nejde rozbít? Vždyť to měla být tata, ne? Normálně ta červená věc. Teda, tak to měla být ta bludička, ne? A nejde to. Na můj den se... Na můj den se zapomněl, někdo mě přeskočil. Mě sežere tma. Já nestíhám. Nestíhá. A než se tady objevím, tak se to. Na mě pod tlak jsem nákupáku v Praze cizince, který mě oslovil a ptal se, kde najdu sekci s oblečením. A já se ho zeptal, a vy jste odkud? A on řekl z Arménie, že emigroval za prací a že dělá v Praze v obuvnictví. Pěkný.
Hezký setkání, to nikdy nevíš, koho jako takhle na ulici potkáš. Pěkný, pěkný. Pěkný. I pavouci jsou užiteční a není třeba doma likvidovat, což? A hlavně to šlo strašně rychle, ta špička přiletěla snad za 3 minuty a pak přišel Mordor. Tak. Argo, tak krásný dobrý večer, doufám, že už jsem teda nic moc nepřeskočila. Že jsem chytla všechno a teď tady umřu. Ah, jo, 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 jo. Šup. Podporu. No, takže v tom případě... Já jsem totiž zapomněla skočit sem, že? Já to asi takhle jako nerozbiju. A co tím... Ne, to asi není něco, co mám rozbíjet. Uf, tohle vončo? Mě tam chňaplo. Viděli jste to ty potvory na tom boku. Že snad se mě děláš srandu. A už jsme tady. Uf, studna. Obnovíme život, obnovíme energii, uložíme to. Tam bude nějaký osten, tam byla nějaká potvora, hemizácká. Tak. A teď musíme tady tuhle holku sledovat. Jo, ale ne úplně takhle. To snad ne. Ferdy si krásný dobrý večer. Ach, hory. Ani nemusíme skákat tamhle, že? Tak, jsme tu. A kam jde dál? Jde dolů. Dobrý znamení. Jde dolů. Sakra, sakra, sakra. Tak, tady jde další. Já doufám, že se mi to tady stihlo uložit. Já bych nerada si to neuložila. Tady je ta blbost. Kam já jdu? Sakryš. No a kam musím jít? Tady? No, a teď? Kam? A... Zpátky? Vede mě zpátky. Tak, ke dveřím. Uf. Je to napínavý a nebezpečný. Ta hra není vůbec frustrující. Neprosto vůbec není. Neprosto se cítím teďka absolutně v klidu. Teď to bude docela masakr. Jo, tak já... Au!
Au, dobře, tak to musíme udělat trošičku jinak. Půjdeme ale první teda sem dolů. Já chci tady tohle. No dobře, tak to jsem teď nedala. Pojď, střel to. Tak, výborně. Ještě kousek. Jak se mám dostat, jo, takhle, dobře. Uj. Tak, dobrý. Ona už asi umře. Aha. Drsný. To jsou mi nervy. No dobře. Odsud se někam musíme dostat. Já se loučím, postel volá. Krásnou dobrou noc, okurkáři, ti přeju. Já musím asi tamhle nahoru. A nebo to musím... Já vím, jak, co musím asi udělat. Já musím dělat tohle. Musím jít sem. Ne, dobře. Jakože jsem myslela, že to musím jako rychle stáhnout. A skočit nahoru, ale asi ne. A nebo musím rychle sem. Tady tohle se chytit. No, pěkný. Sakryš. Jak to, že mi to nejde tím pravým tlačítkem? Já musím skočit sem. Tak. A už to zase nechytá. Proč to nechytá? Krásnou dobrou noc ještě jednou, okurkáři. Bum. Co dělám tak špatně? Šup. Tady už je světlo. Dobře. Rychle, než nás zabijou. Smrti se tady nepočítají. Počítaj. Jakože oni se počítají automaticky ve hře, takže to neřeším. No. Tak, duchovní poryv. Získáváš nový duchovní úlomek, způsobíš větší škody podle množství duchovního světla. Do výbavy ho vložíš stisknutím tabulátoru. No hezky, máme nějaký duchovní poryv. A teď by mě zajímalo, odsud se už nikam jenom nedostanu, pěkný. To se mně nelíbí. To se mně ale sakra nelíbí. Bože.
nechyť, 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 ne. Já už tam teďka neskočím. Uf, skočím, dobrý. Jsou mi nervy. Věříte tomu? Že to jsou mi nervy. Plně jako blázen. Do prkínka. Uf. Katrin, krásný dobrý večer. Vítej, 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 vítej. Hele, já nevím, já to asi úplně nechci. Krásný dobrý večer a děkuju moc. Vítejte všichni od Katrin. Jak to dneska šlo? Jak jste se dneska měli? Manuš. Doufám, že dobře. Ahojky všichni. Čauky. Ah, jo. Děkuji moc za rejt. Král tu princes, Sport Cookie, Záložný, Mr. Freckled, Katrin, krásný večer. Doufám, že jsem chytla všechny, co tady vidím v chatu nově. Vítejte, vítejte, vítejte. Dohrála Cyberpunk. Wow. A jaký konec? Určitě dobrý konec. Hele, rozjeli jsme Cyberpunk a jako dohráli jste ho. To je dobrý. To je hodně dobrý. Já ho měla takový docela očesaný, tak jsem přemýšlela, že někdy bych to možná po dlouhý době zkusila. Ale nevím, no. Nevím, nevím, je to skvělá hra. Určitě jak je opravená, tak je skvělá. Ne, Maty si dělá srandu, jen mi umřela ta první postava. Jo. A takže jako budete pokračovat, jo? Pamatuješ si, kolik jsi měla zhruba celkový počet smrtí za první díl? 999, to je strašně moc, strašně moc. Já si myslím, že to mám napsaný, když si dáš vykřičník games, tak si myslím, že to mám napsaný u té hry. V závorce, kde jsem to měla nejvíc. Ahoj, taky ti tohle místo nahání hrůzu. Na jednu stranu je to ta temnota, která přišla s úpadkem, dost děsivá. Ale na druhou stranu asi preferuji tmu před tím, co se v ní ukrývá. Chceš si něco zakoupit? Počkat, ukaž mi to. Je jasně, že jo, když už jsem se do toho pustila, tak držím palce. Asi miliarda smrtí, ne. Druhý díl bude mít mnohem víc, za prvé endgame rany jsou těžší a hraje od cca 25% delší. Tak to mi chci říct, že jako překonám sama sebe, jo. Počtu her. A počkat, proč jsem se dostala sem? Já si od něj něco chci koupit. Jo, kartografii. A já si nemůžu nic koupit? Jsem to nějak pokazila. Děkuji. 795 smrtí. A tak to mi chcete říct, že jako druhý díl bude mít ještě víc smrtí, jo? Je něco tady... Jauky! Jsem chtěla říct, on už tady lup není. Je něco tam dole. Ostny, dobře. Pam, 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 tak já nevím, jak se dostanu jako zpátky. Takhle, dobře. Tak, uložili jsme si to. Je, tady jsou zase ty muchy. Ory, vylez tam, aby ses nenapíchal. Zvládneš to? Zvládneš to. Já si myslím, že s tam tam nějak skočím. Já se taky loučím. Krásnou dobrou noc všem, co jdete spinkat. Vždyť jsi tu mapu koupila. Jo, já jsem tak nějak byla v tranzu. Ani nevím, že se to stalo. Děkuju. Strange game, but fun to watch. It's a second part of this game. Jak se řekne díl? Mně to teď vypadlo.
Vrčat top umírající streamerka, jak návky má ten titul. U chlapů, no jo. Hold, je to těžký. Toto někdo ty smrti počítali, jo? Nebo to počítá hra? Naštěstí to počítá hra. Já jsem začala a pak jsem skončila, když jsem si spamovala sama do chatu. Smrt, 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 smrt. Asi tak nějak, no. Ahoj, Jacobe, krásný dobrý večer. Nemá někdo baterku? Mám jen tohle světýlko a svítivost 3,5 cíplé světlušky. Je to na prd. A ještě takovýhle. Milimetr. Tak ještě jednou. Bam, bam. Ne, ne, špatně. Musím první vyskočit pořádným skokem. Už se mi to pokaždý ukládá. Yes, jsem tu. A k čemu to je? K ničemu. Jenom pro kamínek, no pěkný. Tolik snahy, tolik píle. Nervy, nervy drásající. Drama. Uložilo se mě to? Uložilo. Au. No, ory, ory. Co? Tak, dole je ta potvůrka, kterou budeme muset teďka sledovat, jo? A! No do prkínka, jak to jsme pěkně sledovali. Mně se to tam neuložilo, no to snad ne. To se mi tady jako fakt neuloží. Tak to jdu nahoru, si to uložit nahoru. Jo, tak možná nejdu. Počkat. Au. Jdu. Aktivu piedestál. Mám další nějakou duchovní zkoušku. No to já si teda nejsem úplně jistá. Jestli tu duchovní zkoušku si troufnu udělat tady jako. Kam letí? Doufám, že letí sem dolů. Yes, uložilo se mě to. Je, my jsme u stromu. Krásnou dobrou noc teda všem, co jdete spát. Krásnou dobrou noc. Získáváš novou schopnost. Přidrž kvéčko a přiřadí blablabla. Vytvoř auru světla. Tak už se tady snad bude pohybovat trošku lépe. Aura světla. Tak si to dáme na Erko. A jestli to chápu dobře, tak by to mělo fungovat tak, že budeme mít chviličku kolem sebe auru světla. Wá, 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 wá. Tak dlouho, dokud to jako nevypneme, jo? A ono nám to odčerpává manu. Ale jako pro případ toho, abychom neumřeli, je to určitě skvělý. Alienci, děkuji moc za 10 bitů. Krásnou dobrou noc ti přeju. Krásnou dobrou noc. Aura! Já si myslím, že jako asi ordy to nedáme.
Worry, asi pojdem rychle. Naštěstí je tady krystal. Mhm, tak. Co? Jaký blesk a prosvětlit temnotu? To byl nějaký blesk? Já to možná nemusím mít zaplý pořád, že jo? Stačí jenom chvilku, aby to jakože prosvětlilo tu danou oblast a pak to můžu jako vypínat. Tak. You are not afraid of the dark, are you? I am. Teď té temnotě teprve ukážeš, když máš tak super schopnost, to i ta světluška zbledne závistí. No jo, ale vyprší to rychle. Nemám moc many, měla bych zamakat na svých kostičkách a pak to bude dobrý. Takže tady ještě vidím, že nemáme nějakou prozkoumanou oblast. Co je toto? Ne, žádný restaurování planin. Co je toto? Toto. To je Ori, který letí. Já se musím dostat sem nahoru. A protože já to celou dobu obcházím tady dole. Kvůli těm schopnostem a vlastnostem. Já už teď můžu jít jako nahoru, když jsem získala tohle. Asi jo, že jo. To je závod, ten je v téhle, ano, to jo, v té tmě bych to asi nedávala. Blacky, tě krásný dobrý večer, teď je světluška z tepe. Aha, zářím naho nedaleko. Krásný večer. Afido, děkuji moc za follow. Vítej mezi námi. No, na závod se peko necítím, popravdě. Je. Jsem chtěla takhle doplnit život. Ale ono mi to vyčerpá docela dost tady. Jo, aha, já jsem si zapla tohle. Co možná nemusela. A no, jaj, tak dobrý. Panika, zažehnána. Ale teď jako teoreticky bych měla jít ještě sem. Musím jít dolů nebo ne? Čau, tak jak už si daleko. 43% schnilých hlubin. Ale jako z celý hry toho mám ještě málo. 36 temnovodý močál. A sbírám světýlka teďka. Teďka jsem šla na první světýlko. Takže mám jako takovýhle kus mapy projitý. A roztočila jsem to mlýnský kolo, vyčistila jsem vodu a teď sbírám ty světlušky. Z celé hry budeš tak... pěkný. Pěkný. Dolů si myslím, že nemusím, ne? Krásný dobrý večer, Dashringu. Dneska trošku později, ale přece, to je důležitý. Jo, počkej, tady, já musím dolů. Já to tady neprojdu, já musím tady dolů a takhle. Ta poletí tamhle, že? Ta poletí na špatnou stranu. No, tohle přesně potřebujeme. Vy jste tady, potvůrky. Pojď. Takže jsem tady a teoreticky bych se měla vrátit a vyskákat to tady má tady nahoru. Tady má. Ono by to asi šlo obejít i takhle, ale budu se asi muset teda kousek vrátit. Ukázkovej skok. Tak to je obrovská hra. Je. Kudy má, co mám vyskákat? Tady má nahoru někam.
Tam bude nějaká skrytá chodbička. Takže když tady zapnu to záření, tak bych to teoreticky mohla vidět, kudy má se tam vydat. Jo. Ale já potřebuji, aby to ten brouček prorazil. Nebo to prorazíme my. Rychle, než mi ubude mana. Já nevím, jestli už je tady dostatek světla. Asi ještě není. Tak. Vypnout. Ježiš, co ta bludička udělala? Proč to tam obkroužila dvakrát dokola? Já musím jít tamhle nahoru. Třeba si tady zregeneroval ten krystál. Jo, pojď. Na mě jako trolí, jo? A, pojď. No, tak to nedá. Kam on nede? Nedu. Já potřebuji vyšla nahoru. Já se asi tady nebudu řídit podle světlošek. Jo, a tahle jde na druhou stranu. Myslím, mě tady takhle povodí, jo? Jo, aha, tak ona mě dovedla jenom tady, tak. A já to ale zvládnu bez světlušky. Možná. Ne. Sakryš. Tam chci, tam je život. Tam jako vážně chci. Já nevím, ale já se tam asi nedostanu takhle. Já to možná nemám jít takhle. Myslíte, že se tam dá dostat? Tak já to možná mám obejít tady mám. Dobře. Já to možná mám obejít úplně jinama, než jsem si myslela. Au! Teď jsem se neviděla. What? Kde jsem? Teď jsem špatně. Musím na ní počkat znova. Co použít ten dash? To jsem zkoušela, ale asi na to nejsem dostatečně dobrá. Nezafungoval tak, jak by měl. Aha. Jo, tak tohle je takhle blbý. Mhm. Tak. Joj, dobrý. Tady ty skoky jsou pro mě úplná hrůza. Naštěstí, hele, já na ní asi kašlu. Když máme tady tuhle dovednost, sice nemáme moc many, ale už jsme tam, kde je světlo, už nás vyvedla, kde je tady ten pavouk. Dobrý. Počkat. Já se jenom musím podívat, kde my jsme. Jo, a my musíme tady dolů a tady doprava. Takže my musíme sem dolů, ale doprava, jo.
toho trošku jako jelen. Ale budíš, tady nahoru. My musíme tamhle nahoru asi. Já tohle... nebo počkat, tak... Mně dojde mana, takže já teď budu mrtvá. Tak to je takový testovací run. Kam jít? Mekis, krásný dobrý večer. Vítej. Dělal by se mi plnej ten. No, mohla jsem to udělat ještě úplně jinak. Pane Gervante, děkuji moc za darovaného sabíka pro Mekýho. Co tady na mě dělají teďka? Moc věcí? Potvoro. Tak. Potřebujeme si teprve až teď doplnit tohle. A je to. Děkuji moc, pane Gervante, za 718. darovaného sabíka. Děkuji moc. Děkuji moc. Děkuji moc. Použij Spidermana, ne? Nebo se odraz od světlušky. A myslíš, že na světlušku mě se zdalo, že to nešlo na ní. Na ní se přitáhnout. Dashlingu, krásný dobrý večer. Teda Dashlingu Mekis a tady vidím Dashlinka, který taky píše. Ale je to fakt sranda. Uf. Dobře. Já jsem se ztratila. Musíme najít tady nějakou tajnou chodbu, nějakou tajnou zkratku. Máš můj obdiv? To je... Nebylo na moje nervy, je to docela zákeřná hra. Zákeřná hra. Já tady musím jumpnout tady tohle, jakože spadnout kousek dolů a jsem hnedka za tím rožkem. Se nějak dostat. Tady. Tady je to totiž blbý. Asi to budeme dělat navíckrát, já si myslím, že tady umřu. Teďka stopu, no. No, jo, jsme tam, tak, ale potřebujeme tohle. Aha. Já to musím rozbít. Tak proč nejdu tady, má? A? No dobře, já se zabiju, ať si to ještě jednou jako resetujem. Jsem zjistila, že dělám plnou capinu. Ale úplně. Ještě si tady nechám ubrat život od pavouka. Au, tak. Temnota jde po mně. Tak. Au. Tak dobře. Znovu a lépe. Opakování je matka moudrosti. O, počkat. Do háje, co to tady máme? To už jsme tady teda strašně dlouho neměli. A moment, já rychle musím přepnout chat. Vteřinku, kde to je? Co pak to tady je? Hele, já to dám na chvilku takhle. Man, are you serious? Takhle, a teď už by se to nemělo spamovat. Pěkný. Ahoj, Faxime. Krásný dobrý večer. Chodám si u tebe pauzičku od práce a kouknu se na Orirun. Krásný dobrý večer. Děkuji moc za 36 měsíců, Faxime. Děkuji moc. Velice, převelice. Hele, počkejte, já musím zrušit ty alerty. Ať nám to tady neskáče. Takhle by to mělo zafungovat, doufám. Nebo ne? Ne?
Jak to, že mi nejdou mutnout ty? Mutnout alerty. No nič, aj keď. A nerad, ale idem, lebo vím, že kdo mě ráno vstane, mějte se. Estoy, krásnou dobrou noc přeju. Děkuji moc ještě úplně za všechno, za všechno, za všechno moc děkuju. A přeju krásnou dobrou noc. Ale to už jsme tady dlouho neměli, tady tenhle ten. A tady takovýhle útok. Ahoj kuzelníku, krásný dobrý večer. Hele, já to na chvilku stopnu a pauznu, ať to tady nevyskakuje. Hele, a zrovna tady máme takový velký nájezd a já jsem teďka musela vypnout alerty. Ahoj, sekatíku, krásný dobrý večer. Vítejte, vítejte, vítejte. Děkuji moc za raid. Krásný dobrý večer přeju. Krásný dobrý večer. Ahoj, tak jsem tady v lurku napapal. Ajoši, krásný večer. A děkuji moc. Děkuji moc. Co jsi měl dobrýho, Ajoši? A Sigatíku, děkuji moc. Vítejte. Máme rozehranýho Oriho. Teď mi tady naběhlo nějaká banda nějakých naspamovaných follow, takže vypínám jenom alerty na chviličku. To už se tady fakt dlouho nestalo. Krásný večer. Jak to šlo? Co jste hráli? Já tady mám rozehranýho Oriho. A já jsem zapla akorát to, že počkat, že sledující musí být aspoň 10 minut. Hele, když to zkusím vypnout, co se stane? Ne? Čekat? Jo. Teď už byste měli psát všichni, co jste dorazili. Když tak to pak zase zapnu. Čusík, pusík, April. Krásný večer. Ale trošku mi nesedí barva, ale tak nějak to sladíme. Krásný večer. Kebábek, jo. To je jiná. No já tady teďka překonávám takovou oblast, která se mi velice blbě překonává. Hele, tak já se nechám asi zabít. Bum. Jo, takhle úplně jsem to nechtěla, ale vidíš. Potřebuji plný život a plnou manu, aspoň tu malou manu, kterou mám. Boso. Běž pryč. Tak, super. Doplníme si život doplná. Manu máme taky skoro doplná, ale můžeme si vzít ještě tady o jeden krystálek navíc. A jdem to zkusit. Vypnuté restrikce pro psaní. Freedom. Nemělo by to fungovat. Počkej. Mělo? Mělo by to teďka už být v pohodě, protože já jsem předtím zapla jenom pro předplatitele na chviličku, aby se to zastavilo. A pak jsem dala chat pouze pro sledující a tam jsem to dala... Jo, počkat. Dobrý, tak. Teď už to mám vyplý, sorry. Není to tak, že bych vás lakala na follow, ale já jsem tam dávala, že musíte být sledující aspoň 10 minut, abyste mohli něco psát do chatu, aby mi tady nespamovali ti boti. A já jsem to dala na nulu, což je blbost. A musela jsem to úplně vypnout. Ok. Žádný restrikce tu nejsou. Můžete volně psát. Kdyby náhodou zaznájeli boti, tak to vypnu. Tak jo. Teď už by to mělo zafungovat správně. Rozhodně to není tak, že bych vás tady nutila mi tady dávat follow. To by bylo hrůzný. Tak jo, já jsem ale úplně v jiný lokaci. A ne, tak já to tady nemůžu projít. Rychle, než mi vyprší čas. Tak, teď jsem nahoru. Skoro tam. Tady jsou ty hnusný muchy. Tak, šup. Jo, ale já potřebuji... Já potřebuji ale... Sem. Prorazím to tím mým kladivem? Neprorazím, protože to potřebuji udělat z druhé strany. Co je toto? Co je toto? Jak počkat, podrobnosti? Fragment pole života. Jak se tam dostanu? Tady má? Ne, tam to bylo taky zadělaný. Tady má je jediná cesta asi. Ach jo. Já jsem zabloudila. Já se přiznám.
Já jsem normálně naprosto, ale naprosto ztracená. To je ten život, jak ti tam nešlo skočit. Už jsem se lekla, že už je tady zase nějaký útok botů. A to tady pan Lord Notor rozdal 10 darovaných sobů. Neskutečný, děkuju moc. Lorde Notore, děkuju. Děkuju za krásných 10 darovaných sobů. Už jich máš celkem 80. Děkuju moc. Děkuju moc celého srdce. Děkuju. Wow. Ahoj Malkine, krásný dobrý večer. Dědy říkal, že umíráš víc jak já v Huntu. Vlastně to není možné. Mému umírání se nikdo nevyrovná. Máš rekord, jo? Máš tam nějaký počítadlo? Máš počet smrtí, kolik máš? Kouká na mapu a jak se tam dostanu? No všechny ty průchody, které tam vidím, jsou zavřený. No a jinak, Sekatíku, co jste hráli? Já nevím, jestli jsem se stihla zeptat nebo ne. Tady v tomhle šoku z téhle hry. Musíš jít úplně, ale úplně spodem. Taky jsem se lekl, že tady někdo útočí a on je to příjemný útok. Velice. Ještě jednou, Lorde Notre, moc děkuju. Moc děkuju. Ano, mám počítadlo a jedu se měřit skrval ty princes. Tak to jsem zvědavá. Ban pro Lorda za spam. To ne. Popřeju vám hezký zbytek večera, jdu si taky něco zahrát. Užij si to. Krásnou dobrou noc, Cruelty Princess. Měj se. Takže úplně, počkat, úplně dolů. Jako kam úplně dolů? Tady dole jsem to všechno prošla. Tady tahle část je jako uzavřená. Kam mě to zase přehodilo? Tady tahle část je uzavřená. Tady je to uzavřený. A tady vidím ty průchody, ale... Bez tak tam je nějaká páka, za kterou já musím zatáhnout, že jo? To bude vončo. Takže já se někam musím dostat. Nejlépe sem dolů, protože tady v téhle části jsem asi ještě nebyla. A tam bude nějaká páka, kterou já budu ovládat. Dobře, hele, tak pojďme tady na tuhle stranu se dostat nahoru. Tak jo. Pum. Tak, šup. Tady si to uložíme. Dobijeme si všechny bodíky. Prdíme nahoře na tu vlaštovku a proskáčeme to takhle sami. A jsme na tom začátku vesměs. A bude muset teda někam dolů, jo? Stejně mě to trefí. Au. Že já se vždycky tam někde fláknu sebou. Jo, a tady já jsem to totiž asi nedala, nebo dala, já teď nevím, aha, já jsem to totiž tady asi nedala. Já musím sem na tuhle stranu. Hele, pojďme na to bez té podpory. Ale jo, tady asi jdeme dobře. Co je tady nahoře? Thank you.
Tady je Moky. Tady jsme nebyli. Záříš si, dušička? Zkoušel jsem pochytat pár světlušek, ale vždycky mi utekly. Možná by to chtělo něco, do čeho bych je mohl dát. Ha. Takže potřebuje něco, nějakou zavařovačku, do které je dám. Ale ještě bych počkal, až to zaokrouhlí na stovku. Chudáček. Krásnou dobrou noc, pokud se někdo loučí, krásnou dobrou noc. A furt bys o tom řekla, že je to lehké. Jo, je to lehčí než ten první díl. Ne úplně lehký, ale lehčí. Jakože je to fakt lehčí. Výborně. Tak a tuhle stranu otevřu z druhé strany. Pěkně. Já potřebuji nějak odčerpat vodu. Jak odčerpáme vodu? Tohle nerozbiju. To musím rozbít fakt jako až z druhé strany. Podrazit ten kůl. Takže nějakým způsobem musíme odčerpat vodu. Moky, ty nám to asi neřekneš. Že jo, já si jinak myslím, že se jako utopíme, ne? Neutopíme. My v téhle vodě můžeme plavat. OK, to je jiná. Jo, aha, a já to rybu nemůžu pod vodou zabíjet? A dřív to šlo? Je zabíjí světlo! Hezký. I tohle je zabíjí. Pěkný. Au! A mě zabíjí tohle. Dobře. Jo, tady má nahoru, šup. Jak mě to celou dobu pronásledovalo. A je tady páka, já jsem věděla, že tady je. Tím pádem se mi otevřou všechny tady tyhle blbinky a půjdeme dál. Ať se i nadále baví, že já jdu dodělat práci. Děkuji za azyl a předem dobrou noc, Faxime. Krásnou dobrou noc a já moc děkuju. Ahoj Viktore, krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Právě čtu, že jsi ze Zlínského kraje. No, a já byl 14 dní zpět u Luhačovic. Hezký. A jak se ti tam líbilo? Pěkný to bylo? Už tě sleduju i na Instagramu. Děkuju, Mekis. Děkuju. To bych to měla něco pořádně přidat, že? Tak, zatáhli jsme za tohle. Tím pádem proplaveme sem. Babababak. Šup. Je, tady je to těžký. Yes. Výborně, tady si to otevřeme. A tady máme bojovou svatyni. Hele, já vám nevím, jestli chci předávat bojovou svatyni. Teď se nám to uložilo. Co za to bylo, když jsme to ubojovali? A parádně, měli jsme to s chlapama objednaný barák a projeli jsme místní kopce na kole. Tak to zní skvěle. To zní skvěle. Krásnou dobrou noc, Tamriel, krásnou dobrou noc.
A Vrnko, a z kama přesně jsi? Já jsem přímo ze Zlína. No to já úplně neříkám, jako odkud přesně jsem. Takže asi to ani neřeknu. Ale a ještě tady dolů se dalo jít. Pojďme se tam mrknout. To se muselo ale jinama tady oběhnout. Takhle. Sem. Tam je ta blbá kytka. Ježkovi zraky, já se kvůli ní utopím. To jsme vzali jednu tu kuličku, že? A to jsme tady. Okay. Fragment pole energie. Aha, až teď. Aha. Tím pádem máme o jedno větší pole... Viděli jste? Ori si umí jinak dělat to. Dělat světlo. Nejskří. Prostě jiskří. Pustí. Že mě nechňapne přímo. Nevím, jak jinak oběhnout, aby mi nic neudělala. Rychle. Ne, Hory se nám utopil. OK. Čekat, a nešlo ještě sem jít? Ale tak já se budu muset vrátit sem. Nadechnout se a plavat zase dolů a teď tentokrát rychleji a doufat, že ta kytka už umře nebo mi dá pokoj. Nadechnout se tady v mezičase, doplnit si aspoň tady tyhle nádhery. Ježko, vy zraky, já to napálím přímo, ale přímo. Do těch trnů. Jsem já to normální? Bojíme se těch ryb. Tak. Šup. V tom případě máme tuhle část celou obejitou a chybí nám ještě teda tohle dole. Je dost teda pravděpodobný, že se budeme muset dostat tamhle, jo. No pěkný. Ne, já to světlo minula kvůli ní. Tak ještě mám jednu šanci. Z těch svatyň nejde upgrade, jde. Z těch bojových jde. Já mám trošku strach, že bych to úplně tak jako nedala. Jejda. Včera jsme to dávali, nebo včera, když jsme to hráli naposled, tak jsme to dávali docela dlouho. Vyskočím. Co dělám špatně?
Co dělám špatně, že tam nepřeskočím? Tak. Ty nemáš ten triple jump zaplý. Mám. Ale nějak mě to neskáče. Jako triple. A. Vytvořit pravidlo. Počkat, musíme to tady rozbilo. Já si tak jako ubližuju, úplně dobrovolně. Jakože on mě jednou, dvakrát a na potřetí už mě neskočí. Jako. Do kolika plánuješ stream? No už budem asi končit. Já ještě tady tomuhle dám pár pokusů. Ale už to vidím tak, že budeme pomaličku končit, je 11:30. Tak ho nemáš zaplý. Máš pravdu, já jsem se ho totiž kvůli něčemu asi vypínala. A já si říkám, proč mě to neskáče třikrát? Jo, no jo, tak teď už to bude jiná, ovšem. Mě tady lítá nějaký hmyzák velký. A ne tady tenhle, ježiš, to je takový ten obří komár. Ne, běž pryč. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, dvacetkrát, výborně, tak. Kde jsme? Tady už jsme byli. A my musíme jít takhle dolů. Jak se má vůbec pan domácí? Skvěle, skvěle. Skvěle se má pan domácí, si myslím. Žužo, užo. Tak a teď potřebuji sem dolů, jo? Takže zapnem si to. Tak, tady jsme byli pro ten duchovní poryv, už si to vybavuju. A já jsem nebyla nějak schopná odskákat to zpátky. A teoreticky to bylo možná tím, že jsem neměla ten triple jump. Aha, ale to nedám ani teďka. Hele, necháme to asi už na zítra. Já už jsem úplně normálně z toho úplně vyčerpaná. Takže, ale důležitý je, že Lamo, děkuju. Že máme triple jump a zítra to s tím snad bude líp. Takže zítra budeme pokračovat. Pokud jste ještě neviděli rozpis, takže zítra budeme pokračovat v Orym. Ve středu bude special stream, kdy budeme hrát želvičky společně a pak bude ve čtvrtek Beat Saber. Takže tento týden bude takovej jako poskládaný jinak. Dvakrát Ory, pak něco jiného a pak Beat Saber. A o víkendu streamy nebudou, ale to nevadí, to si vynahradíme jindy. Takže pro dnešek končíme s Orym.